tam dneska? Do Kinčperka. Hej! No a co budeme v Kinčperku dělat? Budeme zjišťovat, že nejsme tak silní, jak si myslíme. No já se těším na klády. Jsi taky má rád klády. Já mám rád klády. Což docela odporuje tomu, že celý Instagram je plný zvedání baletek. Kámo, neměli jsme jít na západ. Trošku jsme přejeli. Kousíček od Kinčperka. Jsme na bývalém fotbalovém hřišti a budeme zkoušet tady házet věcma, aniž by jsme se u toho zabili. OK, a kdo je tamhle ten velký pán? Ten velký pán. Čiže, tvůj brácha? Můj táta. Táta to je, není na tátu moc mladej? Už bude 29. Táto, ukaž bicák. To je ono. A budeme mrskat teda hodně zajímavýma věcmama. A tamhle jsou klády. Kurva vole, to jsou prostě kusy stromů. Takže typické rozházení. Tu kládu, tu největší, tak to jsou zatím jenom dva, co to otočili. Nice. Takže tak třikrát dál a šestkrát víc nás, no. To je ten cíl, hoď to dál. Zase máme špinavé ruce. Yeah.
Mně to teprve došlo, ty vole, když házíš, řekněme od takových 20 dál, více do pomůckama, na každou pomůcku 10 pokusů, to máš minimálně takový 3 kiláčky nachodíš. Dosti. No, si vole. To máš víckrát na tom tréninku. Kardio. Mám pak děti, no. Jo. Dokážu pochopit ty botičky. A? Dává najednou větší smysl, když si to člověk ošahá. Třeba ještě botičky. Ale dokážu si představit, že když na tebe letí kůle na takovýhle klacku, že neuhneš. Nestihneš. No v tom chumlu, ty vole. Středověkým. Jako plechovka obalená. Teďka letí na tebe 20 takových klacíků, ty vole. Protože si skotům zakázal meče, vole, tak po tobě metaj, vole, takovýhlema věcma. Uhneš kouli, schytáš kládu. Tak, uhneš kouli, schytáš kládu. Král. To je jak ve vězení. Čau, vole. Jsem škrtnul, no, vole. Takže tohle necuclá je holčičí. Jo. A ta, kterou přetočili jenom dva v republice, je? To je tady ten mazlíček. Tenhle mazlík. Dlouhý jako kráv. 6 metrů necelých. Necelých 6. Kráv. Hezky. OK. Pocity z první klády. Pocity z první klády. Bojoval jsem s tím dostat to podél do toho pod. Yeah. Jo, dostat ty ruce pod ní.
No. Jo? No. Úplně pohoda. A ještě rezerva, no. Je to bylo úplně. OK, a končím. L hřebík. Kůže, zamotáš z jedné strany, z druhé strany, pohybáš. Já bych to taky chtěl zkusit. Tak dostaneš ten můj. Ještě víc, mě tam větší páků, ty hlavičky. Tak. No, čím dál to chytíš, tím jednodušší to bude. Tak čím vejš, co nejvíš, nahoru, ještě víc nahoru. A loktama to dáváš k sobě, celý laťáky používáš. Nice. Pojď. Čekal jsem to těžší. Easy. Je tam! Ten je tvůj. Pojď. Dobrý. Tato tam ohnul, tak musíš taky. Tak. Co nejvíš, celý tělo, i břicho použij. Zaber. Yes. Už se to hýbe. Minimálně 20 tam máš. Pojď. Dala to baletka? Prosím? Dala to baletka? My jsme to ani nedali. pojď. Dali to všichni. Zaber. Jsi první. Fakt? Aha. To nebylo tak těžký, ale... Dobře, asi zvedáš. pojď. Ukáž? Dobrý, Eli. Ukáž. Já se kouknu. Co to tam letí? Jo, hele, já myslím, že jsi to mohla. Dobrý, ne? Skvělá práce. Se stydíš, jo. Paf! No, ale musíš teda tím pádem nahlas, jo? Jo. Takže jedeme od Tomáše a no, klasika, já jsem nadšený, ale to bych říkal každý video. Musíme vynalézt nějakou novou hlášku. Já jsem vyházený. Házení věcma do dálky je vždycky zajímavý a když házíš ještě velkýma divnýma věcma, tak je to ještě zajímavější. Ale předpokládal jsem, že Klára bude větší problém, než nakonec byla. Klára nakonec nebyla jako tak technicky náročná, jak to vypadá. Jen to jako přesunutí do rukou. A jinak dobré. Bacha, sanitka zprava. Vidím. Moment. Jako když odhadneš tu kinetiku, vole, tak už to jede. Tak no jo, že jako nebylo to technicky náročný, musíš jenom vycentrovat Kláru, jako nacejtit si tyhle, jak se hejbe a pak to jenom dobře načasovat, což taky nebylo tak složitý potom, když to máš jako nacejtěný tu Kláru. Ale myslím, že jako nejtěžší bylo asi to břemeno do vejšky. Jo, jako s tím kladivem, tentokrát s pevným madlem teda. Ale tak zase záleží, v čem jako bereš to nejtěžší. Jo, jestli technicky nejtěžší, nebo silově nejtěžší, nebo technicky, tak. Technicky. Jako technicky, protože u toho, jak jsme s holkama házeli kladivem normálně na lanku, tak to mi vůbec nedávalo smysl. Ale vůbec, vole, je to tam vidět. A teďka, jak jsme házeli tím pevným kladivem, tak to mi dávalo mnohem větší smysl. Jo, že jako to tělo vědělo co, i když, už jsem se tam nesnažil ani 360kovat, jo, že to prostě bylo to, a přitom ty vole, když to mělo to pevný madlo, dávalo by větší smysl, že by mi o to šlo, takže to tělo to nějak jako pochopilo líp. Břemeno do dálky, ok, vole s tou 25kou jsem tam nepředvedl vůbec nic, ale s těma ostatníma to relativně šlo technicky. A Kláda, že jo, no a pak už tam prostě bylo ty vole to jako do vejšky a ta vejška mi prostě dávala nejvíc zabrat, abych to všechno pospojoval. Opřít ruku, udělat zášvih, dát to nad sebe, vole, vytáhnout se ze špiček, jo, že prostě... Jo, ale nakonec se to povedlo. A nakonec se to povedlo a přesně v tu chvíli jsme skončili. Tak. Takže já jsem nadšený a podcast je skvělej. S Tomášem jsme projeli hodně témat relativně rychle, takže ty vole, jako bude to nabitý výživný. Jsme se tam vlastně nikde nerozplizávali zbytečně u nějakých jako drobností nebo tak. Takže taky zajímací. Na celý Highlands jsou vlastně jako pořád malý u nás, překvapivě malá scéna, vole, takže myslím, že to ještě poporoste, no. A minimálně k tomu zkusíme přispět. Takže tak. Něco, co bys dodal? 20. května. 20. května! Ale to ještě nebude venku. Bude. Tak, kdyby to náhodou bylo venku dřív než je 20. května, tak 20. května!
Čus.